Zdar, tady Starojda, vítám u dalšího videa. Tohle je poprvé, co točím intro až po natočení celého videa, tak se podívejte na to, o čem to je. Tak jdem na to. Tak ještě úvod, než pustím to video, který jsem nahrál. Já jsem myslel, že to bude další video na dvě témata, o Bělobrádkovi a Čaputový. A nakonec jsem o ty Čaputový mluvím nějakou docela rozumnou dobu, tak z toho uděláme kratší video a řekneme se jenom k tý Čaputový, takže jdem na to. Takže nejdřív tu Čaputovou. Takže ten titulek videa byl Držte huby, vyhrála Čaputová, protože to byla reakce na jeden komentář, co jsem měl u svého minulého videa na Čaputovou. Takže kdokoliv z hejtrů, kdo jste přišel k tomuhle videu kvůli názvu, tak mě nemusíte už psát tady komentáře, proč je Čaputová špatná. Ale podívejte se na to předchozí video, pročtěte si tam všechny komentáře, jak na ně reaguju, a to vám musí stačit, a nemusíte tady hejtovat. Jo. A dejte dislike a můžete jít pryč. Tak. A tam jsem reagoval na jeden dobrý komentář u toho minulého videa, kde vlastně ta esence toho, co se vztahuje k tomu Držte huby, je to, že on tam psal, že ta Čaputová, že prostě to jsou jenom nějaký moralistický fráze, jak napsal jeden můj hlavní konspirátor, to byl Jan Mráček, myslím, že ty její fráze jsou jak příručky sluníčkářů. A on tam napsal ten jeden hater, že prostě to nikoho nezajímají tyhle fráze. A já jsem napsal, sorry hochu, ale zajímá to 60% lidí prostě. A jenom ty náhodou jsi v tom druhém táboře. A teďka, až Čaputová vyhraje, tak budeš prostě 5 let držet hubu. To jsem jenom ale parafrázoval našeho milého prezidenta Miloše Zemana, který tohle přesně řekl, že prostě pražská kvárna nebo ty, co ho nevolili, že budou teď 5 let držet hubu. Což je tak odporný prohlášení, no tady. Jo, protože prezident by měl spojovat společnost, ne rozdělovat. Jo, taková klasická poučka, frázovitá. Takže prostě u nás to dopadlo tak, že tehdy vyhrál Zeman a my musíme 5 let držet hubu, tak teďka na Slovensku budou prostě 5 let držet hubu zase ty druhý, jakoby ty, co nechtěli Čaputovou, ty, co chtěli něco jiného. Já nevím, vlastenci, konzervativci a další. A voliči Smeru. Takže to jsem mu teda napsal, že prostě 60% lidí to zajímá. A on je zrovna na té druhé straně toho tábora, takže teďka vlastně ta demokracie, ať se s tím smíří, protože demokracie je přímá volba prezidenta, tak prostě jednou vyhraje ten, jednou ten, takže teď je hod na straně těch poražených, dá se říct, jo. Ale měl by to hodit za hlavu a rozhodně nemusí držet hubu, to jsem jenom parafrázoval. Naopak, za prvý má možnost se vyjádřit v dalších volbách a za druhý by měl překlenout prostě tuhle nesnášenlivost a jakoby pracovat i s tou Čaputovou tak, jak je, protože ona zase nemá takový velký vliv, no, to si možná ještě řekneme, no to je jedno. Ale on tam ještě kritizoval, že jakoby za ní stály nějaké finance a ten Mistrík, že se vzdal prostě těch, jakoby, o tom mluvili Hrabin, že to byla korupce prostě, že Mistrík vyhodil prostě půl milionu za svoji kampaň a tak. Ale to se vztahuje prostě k těm 60% a k těm moralistickým kecům. Nejednou těch 60% lidí, dobře, 60% lidí, co šli k volbám, teďka necelých 60%. Těm procentům ještě detail, abych se vyvaroval nějakých zbytečných komentářů, protože zaznívá argument, který je úplně mimo hru a trapný z mého pohledu, že vlastně Čaputová má slabý mandát, protože reálně získala jen 24% těch hlasů jako z celého voličstva. Jo. A tohle se snaží jakoby někdo vytahovat s ohledem na to, že teda má slabý mandát. Jo, ale prostě ten argument neplatí, je mimo hru, protože takhle jsou prostě nastavené pravidla. A neřeší se, jakoby, jaká byla volební účast, ale prostě, jakmile už je takhle odhlasovaný, tak je nějaký vítěz a ten má prostě v tu chvíli plný mandát. Jo. Dokonce se to aplikuje tak, ta poučka jakoby známá, že vlastně ten, kdo nejde volit, tak vlastně dává svůj hlas rozprostřeně mezi ty, co zvítězí. Jo. V prezidentských volbách to je jenom jeden vítěz, bere všechno. Ale když jsou třeba parlamentní volby, tak vlastně ten jeho hlas posiluje všechny ty vítězící strany, protože vlastně tím snížením ty volební účastí se zvyšuje cena toho jednoho hlasu. Jo. A tímhle přepočtem by totiž šlo i říct, že vlastně Zeman má jenom 33% hlasů, jsem si počítal dneska, takže to taky není žádný zázračný mandát, jako z tohohle hlediska. Třeba Babiš u nás, tak ten má dokonce 14% jakoby hlasů, jenom ano měl, jo, v základě tohohle přepočtu. Takže tak, takže ten argument se nemusí vůbec jako vytahovat a kdo ho používá, tak se strapně už jen tím, že ho vůbec používá. Tak ty moralistické fráze nevadí a naopak jakoby chtějí takovou autentickou prostě i třeba liberální, ale smířlivou prostě a příjemnou osobnost na rozdíl od nějakých konfliktních osobností. A tyhle lidi nejsou jenom
nejsou jenom nějaký, já nevím, chudáci, ale jsou to i třeba podnikatelé, kteří do toho investují svoje peníze klidně. Ale je to i ten mistrý, který prostě taky jako v rámci vyššího zájmu se tý svý kampaně vzdá. A není to o tom, že by prostě, jakoby kdo by vyhodil 500 000, jen tak prostě. Kdokoliv, kdo vstupuje do prezidentské kampaně, tak musí počítat s tím, že ty peníze vyhazuje. Protože za prvý s velkou pravděpodobností prohraje a za druhý, i když vyhraje, tak ty peníze mu to nevrátí, protože prostě ten prezidentský plat jako mu ty peníze nevrátí. Ale rád, že by úplně cynicky jakoby začal brát peníze od nějakých podnikatelů, se nechat uplácet, aby jako je nějakým způsobem podporoval, loboval za ně. Jo, takhle dá, takhle se mu to vrátí, ale jinak se to nikomu nějak nevrátí. Ty peníze jsou vyhozený, jakmile začnete investovat. Jo. To je prostě investice do něčeho, to se nevrátí v penězích, takže to nemusela být žádná korupce a ten mistrík prostě mohl mít tomu úplně autentický důvody, takže tak. Takže zase, jo, vyhrál ten druhý tábor, nebo ten správný a tak, jo. A to byly i komentáře, jak v České republice se z toho všichni radují, všichni, hodně lidí se z toho raduje, jako by to byly skoro na půl český volby. Asi se radují zase ty lidi, co nemají rádi Zemana, že jo, tak prostě aspoň na tom Slovensku to tak trošku jako funguje. A mají tam někoho slušného, stejně jako z Kisku považují za slušného. Takže tak, no. Takže to tady takhle rezonuje, ale prostě, jak bylo řečený, ta Čaputová nemá zase tak, nemá vůbec žádnou moc, jakoby nic, nezmění nic jako reálně v té politice, o tom jsou parlamentní volby, anebo komunální volby, jo, nemůže měnit zákony, může maximálně jakoby promlouvat, může vetovat nějaký zákon a pak být přihlasovaná, může jakoby lobovat za nějaký zákony, jo. Ale to spíš jakoby přece ten symbol a je to spíš ten panák, který má nějakou jenom jakoby moderátorskou roli a tak, jo. Takže kdo se bojí, víc třeba ty katolický duchovní slovenský, ten jeden, který prohlašoval, že to je obrovský hřích volit Čaputovou kvůli homosexuálním svazkům, když ona to prostě nikdy prosazovat nebude, to by musela vláda nejdřív navrhnout takový zákon. A ona by ho akorát nevetovala prostě, ona nemá vůbec tomhle žádnou jako pravomoc. A navíc pak jí řekla, že je v tím pohodě, ale že to přece není to, co by chtěla řešit. Ale to jsou prostě ty kritici jsou vůči tomu hluchý a jsou tím vyloženě trapní a tak. A poslední, co k tomu ještě k té Čaputové chci říct, je to, že Drahoš se k tomu vyjadřoval a psal to i v Respektu Tabery a Drahoš něco, že gratuloval tohle a napsal tam potom hashtag slušnost není slabost, jo? Že ukázala ta Čaputová, že slušnost není slabost. A mě to tak naštvalo, ty vole, když jste před toho Drahoše, já myslím, prostě. A naopak toho Taberyho, jak vlastně slušnost není slabost, to znamená, že oni tím jakoby myslej, že vlastně asi ten Drahoš, když byl jako slušnej, tak byl považovaný za slabýho a že třeba i kvůli tomu prohrál. A tohle se já tam uvodím, jo, protože jsem jakoby zaujatej vůči Drahošově. Jo, ale on si teda asi myslí, nebo se tak jako myslí, že slušní kandidáti, že jakoby prohrávají, že musí být nějaký jakoby dravý, nebo musí mít spoustu peněz a musí mít různý podvratný útoky, ale ne. Drahoš prohrál kvůli tomu, že byl naprosto nekompetentní a neschopný prostě v debatách a ve všem a dělal strategické chyby. Jo, a taky se asi se i píše o tom, že ty další kandidáti, že se nedokázali spojit, jako mistrý se vzdal svý kampaně kvůli Čaputový, tak se ty naši kandidáti takhle jako nespojili. Tak to může být nějaký problém. Ale hlavně Drahoš prohrál kvůli tomu, že prostě byl úplně, že byl prostě neschopný a pokazil, co se dalo. A i díky tomu málem vyhrál, jako. A to, že byl slušnej, bylo prostě fakt jeho plus, ale měl tolik mínusů, že prostě ta slušnost vůbec není problém. A vůbec není potřeba jí klást a priori na takovou špatnou úroveň, jako slušnost není slabost. Protože to je úplně automatický, že to není slabost. Je to úplně normální věc. A může být slušnej i jakoby konzervativní kandidát. Jo, i ten Ševčovič je relativně slušnej, ne přece. To bylo taky to, co se říká, že ty volby byly vítězstvím jakoby v tomhletom smyslu, že se tam dostali dva systémoví kandidáti. A tím jakoby ta volba dopadla dobře, no. Takže tak. Tak jo, to by bylo k Čaputový všechno. Nakonec jsem to docela i protáhl, takže druhý téma nebude, jak jsem řekl v novém intru. Jo, já už nevím, co jsem natočil dřív a později, takže je střih. Každopádně já osobně jsem rád, že to Čaputová vyhrála. Čistě kvůli tomu, co to je za osobnost a co to může, jakoby, že to je dobrý, pozitivní pro ty Slováky a může to být nějaký vzor i pro nás. Jo, za to jsem fakt rád. Ještě jsem předtím poslouchal video od Cynický svině, který taky o tom mluvil. Ty důvody, proč on je za to asi rád, tak ty mě úplně míjí o tom, že nějaká milvka a tohle. To mě celkem jedno. Jako jsem rád, že to je ženská. Jak řekl hezky Kubera u Moravce, že prostě je vidět, že
silná žena, že nepotřebuje žádný kvóty, že si může prosadit a tak, takže jakoby to s ním musím souhlasit. Takže tohle jsem rád, ale víc tomu říkat asi nebudu, přeci jenom to je víc slovenský téma a to, že to řeší takhle Češi, je trošku zvláštní, no. Ale tak může za to Zeman a může za to, že jsme hold, máme nějakou společnou historii trošku, takže tak, smíšte se s tím. Tak jo, takže pokud sem přijdou nějaký Slováci, tak mi napište, co si o tom myslíte a jak se těšíte na život s první prezidentkou. Vy ostatní, taky můžete napsat samozřejmě komentář. Pokud se vám video líbilo, hoďte like a uvidíme se u dalšího videa, který bude kdo ví kdy a kdo ví o čem. Tak čau. Tak po 5 dnech doma konečně zase jdu do práce. Konečně. No, kdo má malý děti, tak asi pochopí. Ne, že by to bylo tak drsný, ale tak. A můžu začít znova. Tak to dám do autora.